bychom vám představili trasu motokežky, která vznikla v roce 2024 a dodnes patří mezi nejoblíbenější. Její kouzlo spočívá v tom, že ji můžete jet čistě po silnici nebo ji zkombinovat s offroadem. Na jejím vzniku se podílel motorkář Dalibor, známý jako Dallas na kole, milovník šotoliny a dobrodružství. A co tam vozí, svačinu nebo? V této pravé části mám věci na vaření, nějakou vodu, tarp a karimatku, v tomhle mám náhradní oblečení, boty, nářadí a tady v tomhle vozím nepromokavý kalhoty a nějaký taky drobný nářadí přímo na motorku a popruhy. Ale nenechte se zmást. Celou trasu můžete v klidu projet na silniční motorce, čopru nebo klidně na skútru. A pokud máte chuť jet z asfaltu, tahle trasa vám to umožní. Čau, já jsem Dalibor. Jsem obyčejný kluk z Brna, co má rád motorky. A řekl bych, že jsem nadšenec do adventure ježdění, do offroadu, baví mě na motorce fakt všechno. Jezdím občas navigační rally, jak v Česku, tak v zahraničí. O motokežkách mi řekl Ondra Vlk a od prvního kontaktu mi to přišlo jako fakt zajímavý projekt. Jednak to vytáhne lidi, tedy vás, trošku do přírody a ukáže vám to krásné místa po celé České republice a můžete tím něco vyhrát. Fakt mi to dává smysl a chtěl jsem tomu pomoct, chtěl jsem se toho zúčastnit, tak proto jsem tady. Trasa na Vysočině nabízí zajímavý offroadový úsek, který vede přímo podél dálnice D1. My jsme s Daliborem projeli několik desítek kilometrů a musím říct, že to má své jedinečné kouzlo. Podél dálnice je to překvapivě příjemné. Tady to má tetulinka, občas nějaký asfalt, jenom trošku líny, myslím si, že tady to zvládne fakt každý. Dá se tady lalit, dá se tady pěkně s výsmykem, to se mi líbí, to mám rád. Super. Tento úsek je součástí TCT, tedy Trans-Czech Trailu, sítě tras, které otevírají nové možnosti objevování. Pokud budete chtít více informací o těchto trasách, podívejte se na stránky motosvět.cz, kde najdete mapy a další offroadové úseky v této lokalitě. Podél dálnice D1 jsme pokračovali až do Velkého Meziříčí, kde jsme hledali ideální cestu na Fajtův kopec. Na rozhlednu vedou dvě cesty. Tady tato krásná zkratka, která je delší, uklouzaná a plná kamení, a nebo po asfaltu přímo na parkoviště. Tak jsme na rozhledně Fajtův kopec. Když se člověk podívá, jak to vypadá, že tady je okýnko na výběr vstupního, ale není to tak se nelekněte, nemusíte to otáčet hnedka, je to zdarma. Jediné, co tam je, tak jsem dement, není to zdarma, tam je pokladná a stojí to 30 korun, jenom jsem si ji nevšiml. Každopádně máte tam natočený i ceník jízdního, kdybyste si sem chtěli jít zalyžovat, a hlavně pozor, nezapomeňte si 50 korun jako zálohu na kartu lyžařskou. Vysočina je kraj, který mám moc rád, ale jak by řekl Bilbo Pitlík, tak rozhodně ji neznám tak dobře, jak by si zasloužila. A je to tu fakt krásný, ať už cestičky, silničky, příroda. A chtěl bych i vám tímto zprostředkovat, ukázat aspoň ty místa, které znám, nebo které mě zaujaly. A přijďte se podívat, je to tady super. Mimo to pořádám ještě motorkářský sraz v Pánově u Hronína a tento rok září, tak se to hodí závodníkům, kteří by tam měli být, tak se určitě přijďte podívat a nebo se projet i po takzvané dakarské trati v Písku v Hlíně. Měl by tam být David Babiška, tak se máte na to těšit.
Jsme teďka v Nedvědici a pod hradem Pernstein. A tady je taková moje oblíbená hospůdka. Doporučuji, je to spíš taková obyčejnější, ale s dobrým jídlem. Restaurace pod Pernsteinem, tak se určitě stavte. V tomto videu jsme vám ukázali jen malý zlomek toho, co tato trasa nabízí. Vysočina je krásný a rozmanitý kraj, místo, kam se s motokežkou vrátíme už letos. Společně s Daliborem pro vás totiž připravujeme zcela nové offroadové trasy, které vycházejí z jeho zkušeností z této lokality. V roce 2026 budou hned 2 a nabídnou přibližně 100 km lehkého offroadu. Nově v roce 2026 můžete získat ceny i na starších trasách motokežky, včetně této. Stačí přijmout nové výzvy, které jsme připravili pro ty, kteří ještě staré trasy neprojeli. Více informací se dozvíte v dalším videu, které vyjde na začátku sezóny, tedy přibližně koncem března. Takže Vírská přehrada Vír, u Víru, jak to je? Vodní nádrž Vír 1. Vodní nádrž Vír 1, tak to je místo, kde končíme naší trasu. Bohužel ten den dneska natáčecí byl trošku kratší než obvykle, takže i video je trošku kratší, ale i tak si myslím, že jsme ukázali pár highlightů a pár hezkých míst a za to ti děkuju, že si nás takhle proved a že si toho byl součástí. Jo, bylo to úplně super, našli jsme krásné místa a je to tady samá zatáčka, kvalitní asfalt a pokud se někde podíváte i na nezpevněné povrchy, tak je to tady pestrý. Jo. Díky moc za dnešek, vážím si toho a určitě i všichni keškaři. Rádo se stalo, díky.